Dneska jsme na návštěvě u Karla Trojana. Budeme se s ním povídat o jeho závodění. Jaká byla tvoje cesta k závodění? V kterém roce jsi jel svůj první závod? Tak jestli se nepletu, tak to byl za volantem Vyškov 94. A ten závod byl pro tebe něčím zajímavý? Pro mě byl samozřejmě zajímavý, že jsem se na to několik let těšil a připravoval jsem se na to, protože můj táta má takovou zásadu, nebo tenkrát nechtěl, aby jsem něco dostal zadarmo, takže jsem si nejdřív musel odtrpět několik závodů jako spolujezdec, což pro mě nebylo vůbec dobrý, protože jsem několikrát zvracel a takovýhle věci. Bylo to tenkrát jako hodně těžký, strašná nervozita, pamatuju si na to do dneška, jak mi tlouklo srdce. A zajímavý na tom je, že tenkrát to byl ve stejný okamžik i první závod Romana Kresty. Čí to byl nápad tehdy jet soutěž? Byl to víc nápad tvůj anebo tvýho táty? Tak to nebyl ojedinělej nápad, nebo v tu chvíli nápad. Já vlastně jsem jezdil od nějakých 5-6 let s tátou po závodech jako mechanik a vlastně už tenkrát se vědělo, nebo na nic jiného jsem se netěšil, až budu moct sám si to zkusit. A ty jsi tehdy začínal s vaším rodinným favoritem, se kterým potom pokračovala i tvoje ségra. Zkus zazpomínat na tu techniku, kterou si vystřídal. Začneme u toho favorita. No, když si vzpomenu na toho favorita, tak tenkrát si pamatuju to, že ten favorit měl kolíkovou špéru, což jako nebyla vůbec sranda ho uřídit, protože tam stačilo z odbočky špatně přidat plyn a člověk byl v příkopu, že jo? Protože to byla docela jako neovládatelná věc, nebo se muselo hodně silou to auto řídit. To, když to srovnám s dnešníma autama, tak to jako je úplně o něčem jiným. Takže s tím jsem měl trošičku problémy, to si pamatuju. Pak jsme s Danem Vodičkou přesvědčili Danovýho tátu, který nám koupil vlastně lepšího favorita se 6 kvaltem tenkrát, což byl jako výkřik, že jo? Výkřik techniky, takže jsme jako kousek pokročili. No a pak to šlo dál a dál, tu historii asi znáš. Znám, nicméně vy jste potom pokračovali ještě přes jednu dvoukolku a zastavme se u té kariéry se silnýma čtyřkolkama, Escort. To tehdy tady bylo trošku jako zjevení. No, začalo to čelikou, ty začátky vůbec nebyly dobrý, protože jeden faktor je ten, že určitě jsem byl mladý a jako hodně dravej, jo, ale myslím si, že tenkrát to, že jsem vlastně první 3 závody nedojel kvůli havárii, nebylo jenom kvůli tomu, měl jsem i jako smůlu, protože začalo to Šumavou, kde jsem vyhrál rychlostní zkoušku, tenkrát ve veliký konkurenci, i VRCčka tady jeli a takhle. Podařilo se mi vyhrát jednu vložku a když jsem stál na startu druhého průjezdu té vložky, tak jsem si říkal, když jsem ji vyhrál jednou, tak ji vyhraju i po druhý, že jo, proč ne? Což jako je ta mladická nerozvážnost a ta blbost, že jo, tak to dopadlo, jak to dopadlo. Nevyhrál jsem, ale dokázal jsem to, že i ta placatá Toyota dokáže se dát na střechu, ač spousta lidí říkalo, že ne. Že takhle to dopadlo. No a pak to pokračovalo, pak jsme pořídili svýho Escorta v roce 99, což bylo vlastně pro mě to nejlepší, protože tu čeliku předtím jsme měli půjčenou a neměl jsem tu možnost si ji sám připravovat. A myslím si, mít svoje auto je pro toho jezdce, teda který má nějaký technický předpoklady k tomu, to nejlepší, protože já jsem si na tom autě dělal s pomocí kluků, mechaniků všechno sám a to auto jsem do každého šroubku znal, takže to byla pro mě obrovská výhoda tenkrát. Pak následovala doba slavných VRCček, ty jsi taky odjel s nimi hodně závodů. Jaká byla tady ta etapa tvýho závodění? No tak určitě asi je to vlastně můj nějaký vrchol, takže na to vzpomínám jako rád. Ale nebylo tam to, co jsem říkal před chvilkou, protože ty všechny auta jsem měl půjčený, jo, takže jsem je tak dokonale neznal, jo. Ale bylo to určitě krásný, jo. Máme teď za sebou Rally Český Krumlov a ty jsi známý tím, že na Rally Český Krumlov máš dost zářezů, řekněme, že několik let po sobě si tam nechal i docela hezký auta. Vzpomeneš si na to, co bylo první? Čelika? Myslím, že čelika, ale nevím to jistě, no. Určitě ten Krumlov, já jsem tam měl takovou sérii, myslím, že 5 nebo 6 let za sebou jsem ji nedokázal přerušit. Měl jsem vždycky jednu havárii za celou sezonu a ta byla v Krumlově.
Jo, takže ten Krumlov úplně nebyl pro mě dobrý. No. Čelika skončila tehdy na nějaký louce, na nějaký, mezi ohradníkama, pamatuju si to dobře? No, podle toho, kterou čeliku myslíš, no, mě se jich tam povedlo zničit několik, i tu starší 185, i tu 205. Jednou to bylo v takovém sjezdu, to byla taková lesolouka, tam jsme káceli takový stromky. No, ani už radši nevím. Pak přišel asi známý skok na Přídolí s Korolou. Ten byl veliký. Já jsem si říkal, jestli to půjde podržet. Nešlo, ale já jsem to podržel. No, tak to byla trošku chybička. No, tak, když to auto letělo jako rovně, pěkně, ale po dopadu odskočil nám zadek a prostě to už nešlo sebrat, takže bohužel tam Corolla VRC došla trošku k újmě. A samozřejmě známá je i fotka z rychlostní zkoušky Římov, kdy si tak kuriozním způsobem zaparkoval Octavii VRC. Co se tam stalo? Tam se stalo to, že my jsme nějak závodili s Joškou Berešem, který jel Subaru VRC tenkrát, a pomaloučku jsme ho stahovali, a jestli si to dobře pamatuju, byli jsme za ním asi 8 vteřin. Byl servis před tím Římovem a tak jsme si řekli, že zahájíme full attack, tak jsme dali 4 nové gumy. Objeli jsme na těch gumách 2 kolečka potom po té hlíně na tom Římově, no a třetí zatáčku na asfaltě jsme všechny 4 kola urazili, kromě jiného. Karle, před Rally Český Krumlov jste měli na internetu nějakou soutěž. Co to bylo za soutěž? Tak je to soutěž s jedním z mých partnerů o svezení v mojem miláčkovi. A teďko vylosujeme jednoho výherce a 2 náhradníky. A potěšilo mě, že soutěžících je skoro 2000. Tak jdeme na to. Karlovarská losovačka. Tereza Mrázová, Čestice. Tak ještě mám za úkol vybrat 2 náhradníky. Miroslav Horáček, Rovensko pod Troskami. A Michal Jíša, Postupice.